Stereo. Posloucháte naši československou úvodní stereofonní desku. Stereofonní zvukový záznam je dalším podstatným pokrokem v nahrávací reprodukční technice. Při poslechu takového záznamu slyšíme zvuky z různých míst prostoru. Okamžik, prosím. Nikdo. To je odtud. Zase nikdo. Tak ono je to tuhle. No poslouchej, Olgo, co to má znamenat? Honíš mě od jedných dveří ke druhým. Nezlob se, Jirko, samozřejmě, že jsem mohla vejít hned. Ale slyšela jsem tě mluvit o stereu a tak jsem chtěla stereofoně vejít. Tak ti děkuju, aspoň si mě ušetřila práci. A můžeme pokračovat. Pomůžeš mi? Ovšem, proto jsem přišla. Tak, máš slovo. Tedy hlavním znakem stereofonní reprodukce je to, že dává posluchači pocit přímé účasti v koncertní síni nebo v divadle. Zvukový obraz je před vámi široce rozložen zleva doprava a umožňuje tak orientaci o rozsazení účinkujících. Dává posluchači možnost, aby zaměřil svou pozornost na tu či onu část zvukového zdroje, na ten či onen nástroj nebo skupinu nástrojů v orchestru. Tím dostává snímek neobyčejnou přehlednost a průzračnost. Abyste ovšem dosáhli tohoto výsledku, abyste měli opravdu dokonalý stereofonní poslech, musí být vaše reprodukční zařízení v pořádku, správně nastaveno a musíte ho také správně používat. Udělejme si malou zkoušku. Nejdříve se posaďte tak, aby oba reproduktory spolu s vaším místem tvořili rovnostranný trojúhelník. A nyní prosím pozor. Ke správnému poslechu je třeba, aby oba reproduktory vašeho stereofonního přístroje splňovaly jisté technické podmínky. Především musí mít správnou polaritu. To znamená, že okamžité výchylky jejich membrán musí mít stále souhlasný směr. Za druhé musí mít stejnou hlasitost. A dále musí mít v celém slyšitelném pásmu stejnou zvukovou kvalitu. Při správné polaritě nás slyšíte před sebou z jediného místa. Stejná hlasitost obou reproduktorů vyvolává zdání, že jsme uprostřed mezi nimi. A stejná zvuková kvalita zaručuje, že se naše hlasy v různých výškových polohách nestěhují z místa na místo. Později to poznáte zvlášť názorně na nástrojích orchestru. Tak ještě jednou. Je-li vaše stereofonní zařízení v pořádku, slyšíte nás oba stále uprostřed. A teď pozor. Hovořím k vám z pravého reproduktoru. A já z levého. Pravý reproduktor? Levý reproduktor. Slyšeli jste nás správně? Jestliže ne, je třeba ještě reproduktory přemístit. Vrátíme se tedy zase do prostřed. A poslechneme si například zvuky z ulice. A teď orchestr Karla Vlacha. Uprostřed je rytmická skupina. Pravo nástroje dechové. A teď orchestr Karla Vlacha. Uprostřed je rytmická skupina. Zprava slyšíte saxofony. Zleva takzvané plechy, to jsou trubky a trombony. Nejdřív tu máme trubkové solo.
A teď všechny čtyři trombóny. A nakonec ještě jednou uprostřed rytmická skupina s klavírním sólem. Jestliže jste slyšeli všechny nástroje tak, jak jsme vám je ohlašovali, máte svůj stereofonní přístroj správně zařízený. A teď si můžete obrátit desku a poslechněte si celé dvě skladby, jak je stereofonně nahráli orchestry Dalibora Brázdy a Karla Vlacha.